Čus lidi, vítám vás zase u Far Cry 3 po trochu delší době. Jsem si dával pauzu vzhledem k tomu, že vycházely teď dvě nové hry vlastně po sobě. A jsme zpátky v Bad Townu a jdeme si promluvit s týpkem, co se jmenuje Buck, který by měl vědět, kde je Keith, jelikož ho koupil, takže jo. Zpátky tady ty je v tele. Oh. Zdravíčko, pane. It's not my birthday. She must be Christmas. I'm here for my friend Keith. Sorry, doesn't ring a bell. You bought him from Hoyt. Ah, him. He said his name was. You're hysterical. All right then. Let's get down to brass tacks. You must be Jason Brody. Look, I just want Keith. Jason. We're not all savages here. We're just businessmen, responsible capitalists. I've got something that you want, right? That's product. You've got something that I want. And what the hell is that? Temper, Jace. Be careful. If you do me in, you'll never get him back. Find this for me. You score that, and you and I are even, Stephen. Keith goes with you. Bring me what has been lost. I've seen this knife before. Knife? A knife? That's just a fucking knife. It's art. More history in this than you and Keith four hours you squeezed together. That's my fucking fee, right? Where is it? It's Trejander. He knew where it was. Vice, he got the wanker's boat. Research he was doing on some Chinese treasure. And his crew. Do you know what else he got? The knife? No, not a fucking knife. It's location. Mm-hmm. You want Keith back? Get on the goddamn boat. Find out where the artifact's buried before someone else nicks it. Come on your bike. Back off. Easy peasy. Infiltrujte nostalgii. God damn, to je jméno jak svině. Okay, so what's the plan, chief? Aha. Momentum, jako chci říct, že to je tady doslova za tímhle kopcem, jo. Tak to bude zajímavý. To už jsem dlouho nehrál, doufám, že ještě budu chápat trochu aspoň jak se to ovládá, protože mám pocit, že nebudu. Tak jo, kde to sakra je? Máme query, co máme vůbec? Jo, jasně, nemůžu přihazovat takhle, anebo můžu, jenom nemá víc zbraní zatím. Ne, blbost, já jsem akorát to musím přijít na to, jak se to přihazovalo. Jo. Kde to je? Ještě kousek. Jo, já nevím, moc se mi to stříhat nechce, je to 500 metrů, takže možná asi spíš nebudu to stříhat. No, každopádně, přemýšlel jsem nad tím, že bych možná začal natáčet hru My Name is Pedro. Pokud se nepletu, tak se to tak jmenuje. A do prdele. Změna plánu. Okay. Ty vole. To jsou tu ty parchanti. Co bude?
Ty vole. Tyhle obrnění jsou pěkně otravní. Kouk na strejdu. Ty vole. Hodně vás tu je. Ještě nějaké náboje mám. S tím musím najít nové. Nice. Dva zdržovačky zase. Má tady někde být, já nevím, poklad? Joha. Ty vole. No znabou tu teda jako není. Náboje. Můžu si koupit náboje, munice. Tak jo. Zpátky na hlavní úkol. Který by měl být kousek tady už za rohem, spíše za kopcem. To bude ono. Nech se tam ale dostanu. Úžasné. No, to jsem zrovna nechtěl. Dvě. OK, co jsem si právě dal za injekci? To je jedno. Ne, to taky jsem nechtěl. Zatracení. Dobré, to nevím, jak jsem udělal. Já jsem potřeboval se podívat na inventář a z nějakého důvodu mi to, to nemám na tabu. Jo, protože to je na escapeu, jasný. Ježišmarja. Co jsem to sakra chtěl? Výrobu. Ha. Už se
přesně to, co potřebujeme. Skútr. Jak výhodné. Tak jo. Už jednoduchý to asi nebude. Ale tak uvidíme. Samozřejmě, že ta loď je velká jak prase. Oh my god! Musíme to plout, protože všichni jsou na téhle straně. Jo, tohle půjde. Vzadu je týpek. Okay, nenápadně. Where'd you go? This is FBI, where'd you go? To nevyšlo. Tu ten je ten obrněný? Ne. Tak to bude jen jeden. Okej. Ne. To se nech. Tak jo, co potřebuji najít? Oh shit. Oh, okay. Tak. Potřebujeme najít. Hey. Tady je vstup. Ty ve neříkej, že ta loď bude taky narvaná. No to mě nepotěšilo. Oh, ta krev svítí. We can do this the easy way or we can do this the hard way? I see you choose the hard way. Gotta get on that computer. Vážně tam mají posily? To funguje jak? Nedost.
Problém je, že já nemím střílet a tahle věc je příšerně přesná. Radši bych ocenil Deagle. S tím Deagle s tlumičem, což by bylo cool, kdyby šlo. A upřímně bych rád zjistil, jestli to jde. Škrt. Škrťa. Batoh je plný. I don't give a crap. Jo, tahle zbraně naprosto křivá. Musím fakt vyměnit už tu pistoli, protože tohle se nedá na to koukat normálně. Mě z toho bolí oči, má jak šure to je. Tolik krve. Pánové, tady mají pěkný bordel. Okej. Invisible. Yo! Ze 2 metrů to vypadá, že to je přesný. Aspoň něco. Ne, že by to bylo nějak užitečný, ale proč tu sakra ty lítory, ty mrtvoly, lítory, mrtvoly lítaj ty vole. Open up. Oh shit. I bet the location of that knife's on this computer. Here it is. A compass must be important. Maybe it'll lead to the knife. Hurry up, you piece of crap! Are you kidding me? Okay. To naštve. Možná bychom si měli máknout odsaď. Rychle. Omráčený ve vodě. Hell yeah. Klasika. Furt žijeme, ovšem. Dobrý ráno. S dovolením. Pěkný, to bylo chytrý. Teď na mě vyprskne ta voda a půjdeš. Přesně. Jedny dveře bloknu, druhé zase se otevřu, tak já ještě srandu. Cutscéna? Oh, Dude! To prostě nemůžeš, já nevím, umřít. Stay dead. And cool. Jak super, že tady mají tak příhodně položené tyhle... Ty hajzly z toho. Pojďme. Skoro tam určitě. Boom. What the frick? To vypadalo jak torpédo. A nebo to taky prostě jen bouchá a s zábleskama. Oh, žraloci. How nice. Ne, myslím, že mě chytli. Rise and shine. Come on. No, the woods are lovely, dark and deep, mate.
Get the fuck up! Come on! There you go. Find my prize yet? It wasn't on the boat. Oh, Jason. Keith is going to be very disappointed. He looked uncomfortable last I saw him. Why are you telling me this? Entertainment, my dear, entertainment. Did you happen to find a compass? Excellent, very good. Now, research says follow the compass. Thanks for your help. Anytime. Now, you can handle being on your own, Sam. Keith needs me. All right? Toodles. Všichni na tom nástroji jsou psychouši. A já nemůžu přebíjet, když sprintuju. My bad. Běž si promluvit s Buckem. Jak je běž si promluvit s Buckem? Buck mě zbudil ten hajzl. Já jsem si hezky prospával a on. Rise and shine a takové kravinky. Nezájem, šéfe. Dovednostní bod, nekecej. Ano, prosím. Moment. Počkat, to se mi teď zdálo, myslím jenom, že jo. Ne, mám 11 dovednostní bodů, to se mi nezdálo. Smrt ze spodu. To není můj styl. Takže přeskočíme něco drsnějšího, třeba získám jeden slot zdraví navíc, takže vždycky cool. Bez leku, podržte kvě. Ty ve, 3 sloty zdraví, tak to beru, baby. To je jak luxusní. Injekce doplní víc bodů zdraví, ještě lepší, ano. Spojit dohromady několik posobujících likvidací. Aha, takže tady za to mám řetězovky, cool. F-ko zahájení standardní likvidace. Stiskem V a S, D zaměřte na nepřítele. A jak to přesně funguje? Prostě... Jasný. A za tohle, co to je? Snižuje za ní působivé výbuchy. Tak já je výbuchy klidně vezmu taky. Vezmu i tohle. Vezmu i, co to je, auta. Menší poškození auta, no thank you, to není tak důležitý pro mě. A tady mám všecko, co mám u pavouka ještě. Více předmětů, rychlejší plavání. Míření luk, rychlejší skrčení, ano prosím. Můžu vám rychle schovat těla po první stanoť? Ne. To ne, ale tohle si vezmu. A cit, kamená zeď. Útoky zvěřenou způsobí větší zraní, takže něco, že... OK, to beru. Alright, jen. Mám mrtě moc tetovaček. A vážně bychom měli přijít na to, kam potřebujeme jít. Buck. Buck mě nezajímá. Buck is not important now. Počkej moment, a jak to mám jako najít tu střelku, no... Zaprvé mám furt tam ten bod, což ani nevím, jak se odpikává. Takhle. Mám jít za Buckem? Nevím. Každopádně při první možnosti si jdu vyměnit pistoli. Mám jít za Buckem nebo ne? Ty vole. Kde je nejbližší věž? Tady napravo. Víte co, dáme a panové, pro dnešek to končíme. Já za kamerou proběhnu tyhle ty věže, nebo tuhle věž aspoň, a zjistím co a jak. A příště budeme pokračovat dále v našem tady kutění tyhle ty věci. Buck, musíme za Buckem prostě teďko jít, nechápu proč, ale OK. Tak jo, děkuji za sledování, dáme a panové, a příštím dílu teda dojdem za Buckem a zkusíme zjistit, co dál tady můžu potom udělat a jak to zařídí česka tak. Takže zatím čus.